vítám další videjka. Dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska je tady se mnou společně se Simonem, jsem tady momentálně na zdar. Zdraví! Dneska si dáme takovou krásnou mapu, která se jmenuje Nine Portals, což je v podstatě přeloženo jako 9 portálů. A mělo by to být o tom, že mám dojem taky, že jsem nějakou podobnou mapu už hrál, ale tam těch portálů bylo 8. Nicméně tady v této hře jde o to, že máme tady 9 portálů, se tady spadnou, takže když tak můžeš klidně i zamknout. Ty krásu, hej, a to hustý. Vidíš to, jak se to úplně mění. Wow. 9 portálů, wow. Máme tady teda 9 portálů, ne, jak to je barevný, po to ne. Hej, to je hustý. No nicméně máme tady 9 portálů, ve kterém v každém tom portálu lidi máme nějaký úkol, aby jsme ho udělali a za to dostaneme emerald. Nevím, co se stane, až jakoby uděláme všechny ty portály, získáme 9 emeraldů, ale jsem na to fakt zvědavý. Jaká tam nevím, kde máme začít? Tuto asi, alebo to je Candyland a tu je End. Not complete, tak já nevím, jakým bychom měli začít, protože... No, a je tu end, tak asi týmto. No, já nevím, zkus to schválně, vlez do toho. Loading level, starting candy. Pekně, pekně. Oh. Candies. Počkej, to je 8 zemí. Aha, tak to asi nebylo správně. No, nejspíš, ale tak já nevím, nevadí, můžeme to do toho jít. Dobře, lidi, a pokud se vám bude brý kolíbit, nezapomeňte hodit like, kdybychom řekněme 1000 lajků. Dobře, to váží, super. Pro Simona byste to mohli samozřejmě dát. Nicméně, jdeme do toho, ale já nevím, kde máme se hrát ten emerald. Já to v radě vidím něco velmi logické. No, jako vážně? Aha. Ukaž, co to tady máš. Ukaž. Input correct combo. Perhaps you need to see which numbers the colors match. A co je tento portál? Podobně ten portál, to je naspátek. Okay. Ne. Jo, tím nemůžem právě projít, dokovat to neuděláme asi. Dokovat tady máme emerald, víte, tady máme ten emerald, takže my ho musíme získat nějak. Mám něco, mám něco. Co máš? Bert. OK, 2 limey labs. Aha, OK, čiže to je něco s tamtou srandou, čo už... To je dvojka, to je zelená, takže je to tam takhle k tomu. Uvidíme, jak to dopadne. Aby se to ale nespawnlo. Tady máme, mám trojku, a to je zelená. Ta modrá, sorry, že dobře, vlastně čísla už dneska. Dobré, tak já to teda vezmu k sobě, no. A ještě bychom teda měli najít jednu poslední věc. A to by tím pádom, ale... OK, bylo to v baráku či někde vonku? V baráku to bylo. Mhm, tak to by mohlo být v každém baráku aspoň něco. Tady máme čestku, ty u tý jsi byl, dobře. A tady jsou to prostředím. Tak to třetím. No. Tu, aha, dropy něco bude, lebo jsou tu drop. Aha, je česká, vidíme. Máš? Mám. Co tam máš? To je červená. Červená, jo, hej. Tak to by vycházelo, dobře. Takže, no. A tu je emerald. Takže máme vzít modrou. Aha, to je trojka. Teďko červenou, to je jednička a dvojka. A sami. Jo, aha, nice. Máme. Challenge completed. To bylo celkem jednoduché. No, celkem easy. Dobře, ale zkusíme si to buď postupně, nebo ne, tak pojďme do endu, vidíme, jak to dopadne, jestli, jo, portná se tam. A to vždycky takto, 7 z 9, okej. To je, trošičku nejdeme po pořadě, ale nevadí. Tak jo, co máme udělat tady? Asi tady trošičku parkour máme. Jejda, dámku. Dobré, tak mě to ještě tak není u mě zlé, jak u těma. Nevadí. Aha, okej, máš. Jo, ono to má ten auto jump, víš co? Hej, okej. Ender perlou se musím dostat ta. Musíš stát asi při na tom, nehyb se, a iba to hoď. Já jsem vypnul ten auto jump, protože to je prostě největší blbost, co kdy mohla jsem být. Dobře, tak já se tam za chvilku dostanu taky. Okej, to nechám vrátit. Stanu... Počkej, kdy jsi šel? Tamhle na to... Na ten terč, do toho terču, no. Jo, jasně, mi to bylo jasný, že tam musím jít. Aha, tu je další terč, potom hore. Jo, já jsem se tam nedostal. Aj. Hell no. Ne, lidi, já se tam fakt dostanu, věřte tomu. Raz to přijde. Ano, jednou se naučím parkour, ale dneska to ještě nebude. Ale nevadí. Tak, sem, přes tohleto, sem, dobře. Simon, nedrž mi palce, teďko pokud bych spadl přes tím přímo. Toto jsem to nehal pro těma, wow. Aha. Do čeho jsi šel, do růžový? Asi, hej. Tak já půjdu do oranžový, jo? Co tam máš? A mám tu piston, který blokuje čestku. Jo, počkat. Já jdu za tebou, schválně. Jedním jsem zatím teda. Blokuje čestku, jo. Je to fialový, co je ta fialová? Tu button s tu person. Jo, ale... já musím jít zpátky. Je buď tam, už tý fialový. Okej. Okay. Portni se tam. No, do fialové, hej. Jo. Nazdar! Hola. Tak jo, 3, 2... Počkej. Najednou to musíme zmáčknout. 3, 2, 1, teraz. OK, something triggered. Jo, tak to je ta čestka, super. Co z toho máš? Lever. Fuck. Ten můžeme dát na co? Can place on iron block. Iron block je tady. Nice, a teraz maybe tímto you can activate hora. A thing. Tuto hore, fuck. Jejda, soráč. Tak. Skákej, dobré. Wow. Počkej, tak takhle.
Dobrý, přežil jsem. A tam máme Emerald, jej! Já jsem se doskákal, já jsem to nechcel. A tak nevadí, nevadí, jsme rádi, že tam vůbec jsme. Hele, ale teď to bylo teda 8 z 9. Ano, to bylo 7. Takže to bylo 6, 5, 4, 3, 2. Overworld! Tak zkusíme to odsuť, uvidíme, jak to dopadne. A, jo, 1 z 9, nádhera. To by to dával naopak, mi povedz. Hej, buy a shovel for 3 coins. Okay. Not enough nuggets to buy this item. Potřebuje 3 nuggety, takže hele, mám jeden. Okay, já jsem pozeral do vody zatím, na druhé straně, tam nic. A tu je další? Ve vodě jeden nugget. Já mám druhý. Tak a ještě jeden potřebuje se dostat. Se dostat na strechu, tuto hora. A na střeše, myslíš, jo, tam by mohl být. Asi logicky by to mohlo. Aha, okay, jsem tu. No, pohodě, nemusíš. Nemusíš se trápit. Máš ho? Mám, hej. Dobré, tak jo, super. Jo, díkyčko. Raiding nuggets. Já vezmu tady tohletu lopatu, uvidíme co z toho Golden Shovel, můžeme tím Gravel zničit. Tady. Tu. Hej. OK. Oh, nice. A button. Aha. Door open, get the Emerald. Dobře, jdeme za Emeraldem, nádhera. Jako čekal jsem, že teď ty questy nebo ty úkoly budou celkem dost těžší. Ježiš, já jsem se zase bugnul. Simone, já si musím dát kill. Jo, aha, já nemůžu. Dám já tebe kill. Easy. Jaj, what? Okej, okay. Jo, dobrý. Tak já tam musím zpátky. Občas, nevím, mi přijde, že se to teďko stává docela dost často na těch mapách, takhle nevím proč, no. Dobře, vez tam. Jako můžeme být iba rádi, že to není tak těžké. Jo no, 2 z 9, dobře. Nice, výborně, už na to jdeme tak, jak máme. V podstatě čtvrtý level pro nás, co tady máme? This parkour doesn't seem possible yet. Maybe there is another way in, OK. Čiže, ne, to není parkour. Co? To není parkour. A co to je? No veď je to parkour. No je no. Hele, tady máme další cestu, press me. Aha, tu něco se stalo, tu. To druhé dome. Aha, ono tak se to mění. Aha, tak to není dome, myslel jsem. Aha, parkour se mění. Tak to není dobré. To není dobré. Jida. Není dobré. To jak není dobrý? Jo! Já si nevím. OK. Yeah. Keď mi se do toho ani nechce. Teď. Nice. Dobré. Tupé. Dobré, počkej, teraz toto musím hej. OK, toto je jedno. Jida. Jsem tam byl. Nice. Jaj. Nice, OK, jsem tu. Dvere se otvory, vyzatě po zatěbou. Jo, tady, no, nice. A máme to nebo to rýchlo. Počkej, ale my nemáme Emerald, máme. Jo. Zobrat je dobrá, OK. Jako já ho u sebe nemám, jako jo. No, veď já tomu rozumím. Ale dobré, jako prostě level máme, takže OK, 2, 4, 5 levelů nám ještě zbývá. To ještě bude zajímavé. OK, 4 z 9. A tam byl ještě jeden taky, nebo bonus, a nebo to byl vlastně ten 9, tak to nič. Já vím, co to je. OK. Simone, náš oblíbený dropper. Vyzerá to tam, iba 2. Tak zjistili jsme, které. Get ready, jdeme to. Fuck. A není dobré. Teď to bude těžké. Tohle ten dropper vypadá dost těžce. Ne, vyzerá, je to jednoduché, byl jsem tam skoro, hej. Ta voda je tam prostřed, no já jsem jí dělal tu vodu. Ooo, dobrý jsem tam. Mám to a já, navíc to už když jsem jadal, tak to rýchlo. A-ou. A nie. Levitation machine, ne! Počkej. Daj si jich moc abortnout. Možný vzor. Dobré, v pohodě. Aká mě zajímá, jako kam to jako doletět? No, já jsem se akorát ještě dopýtat, že kam s tým. Aha, počkat, cože? Simon, ty už jsi kde? No já jsem dole, já se pro jistu čekám. Jo, tak to. Hele, počkej, pojď. Počkej, ty jsi? Ty jsi? No. Letím nahoru, potom, dobrý. Ne? Ty jsi na úplně jenom městě jako já. Aha, já tam možná doletím, asi to mám. Máš to? Počkej, to je... What the f... Yeah. Ty letíš, ne, ja. Okej, výborně, chápem. Tady je to. Ale proč to zabilo? Nevím ani já. Čokoliv se dotkne, všechno to zabije, to je jasné. No jasně, já jsem ještě ani nevrátil, už mi to zabilo. Tuším jsem to viděl. Zapni mi to. Aha, tak to... Schválně, zapni mi to. Ale ne, to zapně mě. Tento je blíže. Fuck! Yeah! Ach boha, no jako, já abych si ti přiznal, není tam, jako nevím. Není tam taková cestička, alebo něco? Aha, já už to vidím, jo, tam je goldová cesta, po který my musíme jít. Tak to je hlavně. Tady tudy to je lidi, pojď sem, tady mám tam šipičku goldem, jo, mám to. Challenge completed. Já jsem ještě levitoval tu.
No, ale to bylo hnusné. To bylo prvé tak těžká věc pro vás, si myslím. Taková trošku těžší, dobře. A ještě možná ten parkour. Šestka? Malinko. No já jsem dal tu další, no. Vidím. Co bylo naproti tomu. A tu asi. 3, 2, 1. Teraz. Aha. Okay. Listen to the sounds. Jasně. Takže počkej. Prasa, chicken a počul jsem potom sheep a toto. Tak nie, tak tě poslám dobrý návod. Ne, počkej. A počkej. Aha, tak jo. Tak bylo to dobré. Dobře. Jsem. Jo, takže 3, 2... Nice, pohledičke. Jo, tak počkej, musím... 3, 2, 1, hop. Dobrý. Výborně, toto je spolupráce. To je dobré. Mně se hrozně líbí, že tyto ty mapy jsou fakt dělaný jenom přímo pro dva, jo. Takže sám to nikdy neuděláš, to je fajn. Okay. Very good. Máme poslední tři levely před sebou, mám tady City, okay, to bude zajímavé. Tady to lobíčko by se mi taky líbí. Tady z 9, to mě ne, parkour to the top. A to si děláš legraci. To aby se... Děláš? Neslačuj to prostě. Tam se mi, co jsem měl stačit? No nič, to je to, co prostě zabije. Jo, jasně, to je na zabití. No, preskou jsem to povedal, zase. Nevadí. Dobrá, toto vyzerá, že by mohlo být v pohodě. Já, když to preskáčem, tak je to v pohodě. Bože, no tak dobře, tak Simon se teda bude pokoušet to přeskákat, já se budu pokoušet se dostat někam. Takže počkej, tu se mění blok. Já jdu sem. Mně se to změnil iron blok na gold blok, čo to je checkpoint, alebo čo by to malo být? Vůbec nevím, a už jsem tady u tebe, ukáž. Ne, to je to, asi. Já mám jenom gold block. No, já jsem tu mal, on tu byl iron block, ale počkej, já gold jsem... Gold checkpoint, respawn. Jo, jsem no, tady, tak je to checkpoint. Ale pozerám, kde je teraz. Sem. Je tam zada takto, aha, to je moudré. Můžeš jiné, no. Pojď. Dobré, jsem tam. Ale jsem rád, že jsou aspoň ty checkpointy, protože přece jenom si vem, že kdyby ty checkpointy nebyly, teďko bys si musel skákat celý znova. A pohodě, pohodičke. Jo. Hej, zatím v pohodě, bez problémů. Jsem rád, že mysleli na nás a dali taky jednoduchý parkour. Jo no. Ok, tu tudy, teď musím sem. Ne. Jsi to prefršťal jak. No, tak kart fontánu nedal. Dobré, mám už fontánku. Tak, choď tam. Challenge comp, ježiš, zase. Proč se mi to zase lagne? Ne, mě to ještě neurobilo. Do sebe. Tak poslední dva? Poslední dvě, no. Přesně tak, máme arénu, to bude zajímavý, to bude asi proti sobě. Oh. Když pán Bůh. A 5 z 9, defeat all 3 waves. No, já mám meč. A ty? Ok. Jo. Dobře, start wave. Jde na to. Odkud budou chodit? Za 5 sekund to začíná. Oni se asi spavnují. Jejda. Za náma nikdo, to je v pohodě. Veď má být iba 5. To je v pohodě. Len s tím Wooden Swordem je to celkom obtížný. No, také, že na dlouho to trvá. Tak. Dobrý, máme to. Jak nič, čo si o nás myslí? Nice. Wave 2 už rovnou. Ajajaj, to už to je už máme dřevení, ale ne dřevení, už máme kameny. Tak oni se zabijou, tak na koho si stavíš? Na pravo či na levého? Pravého. Tak jo, levého, hlavě ještě jen pravý. To je, hlavě je ten vzadu, tak hej? OK. Aha, ajajajajajaj. Jej, daránku, tady se to nějak začíná rozjíždět. Vendor. A ho zabiju, nazdar. A já jsem si pozeral dobrý fight, to bude Conor McGregor. Conor McGregor. OK, třetí wavka. Aj. Jejda. Husky. Husky má kips. Ale dobré, toto už je nič, toto už máme Iron Swordy. Kdyby nám to dalo furt, iba ten... Aha, oni se zabijou zas. Nevadí. Tak. Jsem rád, že se nám to robí jednoduše. Nice, super. Máme hotovo. Říkal jsem, že pojdu volaký gasti, blazery a tak podobně. No, můžeme být rádi, že žádný nejsou. No a poslední level, tady máme arénu. No, tak jsem zvědavý, co se hra bude. Prosím. Není to arena mezi námi, že? No, to tak. Aha, takže mob arena. To jsme radši mali jít proti sebe. Počkej, co musíme sebrat nějaký všechny shardy? Čeho jsou tyhle ty shardy? Nevím, už první já mám. Já mám 3 už. Druhý mám. 4. Máme třetí. Ještě poslední dva a podle mě jsem to otevře. Mám už aj poslední, tu vidím. OK. Tak nevidím. Já nevím, tady ještě mám jeden. Je, mám 5. Nice. Máme Grand prize has been unlocked, get the emerald rychle. OK.
Máme to hotové, akorát já nevím, kam jsem se teda... Jo, já jsem byl v začátku. Taky jsi bugnutej? Ano, ano. Já nevím, proč se to buguje takhle. No fakt divný. Ano. O, nicméně, ale my jsme mapu dokončili krásně, takže můžeme být na sebe hrdý. Yes. Takže jsme nepodváděli, ano, poprvýkrát, výjimočně. Ano. A no, to bylo asi všechno z té mapy, doufám, že se vám tato mapa s 9 portálama líbila. Tady Simon a Vendalinka se s váma loučí a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Čau, čau. Přesně tak.